Co se týká toho utkání, tak nechci dělat chytrýho, ale já jsem takový průběh jako prostě čekal, že to bude strašně náročné utkání, jednak i potom zhrnutí toho sněhu, ten terén, jednak to, že přípravné utkání, Budějovice mají úplně něco jiného než hrát mistrovské utkání a sami jste viděli, že prostě ty mužstva jsou plus minus vyrovnaný. Tam jde otázka v tomhle utkání vstup do toho utkání. Vstoupili jsme velmi dobře a možná v 15. minutě jsme mohli vést 3-0 a právě to, když se nám nepodaří, nebo kterýmukoliv mužstvu se nepodaří hned toho prvního takového tlaku střelí 1-2 góly, tak potom se to i trošičku vinou toho terénu, tak se to dostáhne, roztrhá se to a pak je to o morálu a o vůli a já jsem rád, že nakonec jsme to zvládli a myslím si, že jsme vyhráli zaslouženě. Děkuji za hodnocení. I v tuto chvíli je prostor pro vás nějaký dotaz, pánové. Chtěl bych se zeptat, jak se postupně s Davidem Jarolímem a jeho výkonem, tím, jak ústou podržel, jak třeba rozehrával a nakonec tou standardní situaci, která rozhodla. No tak já jsem celkem dneska, co se týká takového morálu, přístupu a nasazení, jo, i v určitých fázích hry té kvality byl spokojený skoro s každým hráčem a o Davidovi to platí taky. Já si myslím, že hlavně tam byly momenty, kdy v rozhodujících momentech byl na správném místě. Ať už to se týká o té kvalitě toho držení míče, té rozehrávky, ale samozřejmě i zabránění takových nějakých těch kolmých přihrávek nebo vyhrání soubojů v té, bych řekl, útočné fázi příbramy, kde už to vypadalo, že jsou schopni se toho dohrát až na nějakou finálovou akci. A u Davida to řeknu asi takhle, já jsem přesvědčený, že s každým utkáním, který odehraje, tak bude výkonnostně nahoru, takže já si myslím, že my uvidíme ještě daleko lepší, kvalitnější Jarolíma během jarní části. Mladá Boleslav má dobré mužstvo, to sme videli, že skutočne majú kvalitu a patria medzi tých horných 5 mužstiev. No a je veľmi trpké prehrať s vlastným gólom 1-0 na ihrisku súpera. Takže asi takto by som to zhodnotil, lebo ten zápas bol svojím spôsobom, tak jak sme predpokladali a tak jak sme pripravovali ten zápas a prehrať ho vlastným gólom, tak to je trošku trpké. Já poděkuji za hodnocení, pánové, prostor pro vaše otázky, nějaké dotazy. Mrzí vás to i z toho pohledu, že to bylo jako šancovní víc díky tomu terénu, že přeci jenom Mladá Boleslav je kombinační celek a že tudíž tam nějaká naděje byla pro vás získat body tady. Tak ja to tak nestaviam. Mladá Boleslav je kvalitné mužstvo, ktoré aj taký, by som povedal, anglický spôsob futbalu sú schopní hrať, majú na to typy Nešpor, Magera, Hore, rýchle kraje, stoperov, vysokých, rýchlych, teda vysokých, silných, jednoduchých. Takže oni tento spôsob hry ja som očakával. Tak mňa to mrzí, že myslím si, že sme boli na nich dobre pripravení a keď človek prehrá 1-0 vlastným gólom, tak to mrzí. Díky. Ještě nějaký dotaz? Ještě můžu k Davidu Jarolímovi hodně důsledně si ho vaši hráči všímali, byl to i pokyn třeba jako nenechal to hrát? Áno, tak on sa zapája do rozohrávky a v podstate tá rozohrávka z jeho strany je dosť nebezpečná, takže asi ten pokyn som rád, že sme ho vypojili, ale hovorím, prehrali sme, takže všetko dobre, čo sme urobili, je zbytočné, lebo futbal sa hrá na body, na góly.